Liberec a Sparta nastupovali k hitu třetího kola se 2 vítězstvími v zádech. Liberec se představil poprvé v nové sezóně doma. Zápas měl zvláštní náboj. Mezi oběma kluby došlo během léta k nevídanému přesunu hráčů. Ze severních Čech na Letnou přestoupili Došek, Lukáš Kysel a Slepička. Opačným směrem šli na hostování útočníci Holenda a hlavně Zbyněk Pospěch, ten jako součást Doškova transferu. Fanoušci i vedení libereckého klubu se s bývalými oporami před zápasem ještě jednou oficiálně rozloučili. Trenér Hřebík nechal na lavici jenom Doška. Hrál už ale uzdravený Sivok. V základní sestavě domácích nastoupil Zbyněk Pospěch a měl první velkou šanci po střele Pudila. Slovan Spartu přehrával. Dál musel znovu řešit golman Blažek. Poslední mistr hrál v útoku pouze se Slepičkou a jeho akce velmi často nedosáhly kýženého vrcholu, jako v tomto případě. Po přestávce vystřídal Zelenku Matušovič. Aktivní úvod Sparty ale bílí brzy utnuli. Pospěch s Hološkem ještě neuspěli. V 60. minutě přišel na hřiště Juraj Ančic a v zápětí připravil pozici pro krajana Ivana Hodůra, který si se soupeři poradil opravdu mazácky. Spartané nestačili v rychlosti ani důrazu. Jedinou jejich šanci měl obránce Petrouš po tlačenici před golmanem Čechem. Více práce měl stále Jaromír Blažek, proti Ančicovi s Hološkem obstál. Domácí ovšem byli neúnavní, další atak zakončil Zbyněk Pospěch. Neudržitelný Ančic se v závěru přesunul na levou stranu. V 89. minutě se prodral přes Pospěcha a vyzval k otevření gólového účtu Milana Matulu. Slovan Liberec za velkých ovací fanoušků porazil Spartu 2-0. Utkání skončilo stejně jako před 2 lety. Tehdy Slovan porazil Spartu u Nisy naposledy. Tentokrát byl na hřišti jasným pánem. Branek se ale dočkal až v poslední půlhodině. Oba góly připravil spoluhráčům slovenský záložník Juraj Ančic, klíčový muž zápasu. Slovenský záložník byl na hřišti ani ne minutu. Přihrál vyhlášenému hračičkovi Ivanu Hodůrovi a byl z toho první gól. Ančicovi volný prostor svědčil. V závěru už z levé strany pomohl Milanu Matulovi k první ligové brance. No, určitě skvělý jsou pocity, když se nám podařilo 2-0 vyhrát ještě. Všichni jsme chtěli vyhrát, dali jsme do toho všechno a myslím, že to bylo vidět i na hře, že jsme chtěli Spartu porazit a podařilo se nám to. Když my jsme nevystřelili pořádně na bránu a neudělali jsme si pořádně šanci, tak tady nemůžeme vyhrát. My jsme věděli, že Liberec bude hrát na kontry a že musíme pokryt ty kontry. Bohužel jsme nepokryli. Liberec vede tabulku bez ztráty bodů. Hráče vyprovázel bouřlivý potlesk a také provolávání mistři. Vyšel nám start úvodní 2 zápasy na hřišti soupeře a tohle to nám akorát ukázalo ten dnešní zápas, že si myslím, že jdeme správnou cestou. Trenér Jaroslav Hřebík poslal v průběhu utkání do hry všechny letní posily z Liberce. Domácí fanoušci i vedení Slovanu přivítali hráče skvěle a vřele. Příjemné pocity však novým Spartanům nevydrželi moc dlouho. V Liberci se chtěli představit v úplně jiném světle. Já jsem se sem těšil a chtěl jsem tady vyhrát, ale prostě se to nepovedlo a Slovan vyhrál zaslouženě. Neboli sme s nimi v kontakte, určite to bol vyhecovaný zápas. Podľa mňa nehralo v tom nič, že odišlo 6-5 hráčov do Sparty, ale na Spartu sa každý vyhecuje. My sme sa dobre pripravili na tento zápas, čo sa nám aj oddačilo. Kotel fanoušků Slovanu sice na chvíli zauvažoval v širších souvislostech, po přestávce se ale také svezl na vlně vítězství a transparenty zbalil. My jsme spíš počítali s tím, že se bude pískat a to se potvrdilo, ale to je život, to je fotbal a tak se to stává prostě. Slavit mohl Zbyněk Pospěch. Sparta jej po prvním ligovém kole vykoupila ze Slovácka a poslala do Liberce jako náhradu právě za Libora Doška. Já jsem chtěl dneska předvést prostě výborný výkon nejen pro diváky, ale taky pro vedení tady v Liberci a chtěl jsem dokázat, že prostě umím hrát v Liberci, můžu hrát v Liberci a můžu hrát taky ve Spartě. Vítězslav Lavička vyhrál souboj bývalých spolupracovníků. Před 3 lety byl ve Spartě asistentem právě Jaroslava Hřebíka a po jeho odvolání dokončil sezónu na Letné jako hlavní kouč. Boj Prahy proti Severu pokračoval v sobotu v podvečer na Strahově. Slavia v generálce na středeční klíčovou odvetu předkola ligy mistrů s Anderlechtem hostila krajně neoblíbeného soupeře Jablonec. Červenobílí totiž dokázali porazit Jablonec doma naposledy v roce 1999 ještě ve Stařičkém Edenu. Zatímco tradiční stadion Slavie už je dávno srovnán se zemí, tak Jablonec si svou neporazitelnost držel dál. Klobásy zdarma v jakémkoliv množství, i tak zvalo vedení Slávie diváky do hlediště. Nakonec jich však přišlo o polovinu méně než na první zápas s Jihlavou. 3000 fanoušků viděli už 3. kapitána Slávie ve 3. zápase. Po Gedeonovi a Pitákovi převzal pásku Holiňák. Slávie prožila šokující úvod. V první minutě Zdeněk Šenkeřík dal první gól. Ve 4. minutě Jaroslav Nesvadba krásně zakroutil míč ke druhé tyči a bylo to 2-0.
červenobílí mladíci úplně přestali hrát. Jablonec měl převahu. Další hlavičku výborného Šenkeříka vykopával z brankové čáry Hubáček. Trenér Jarolím už musel zasáhnout a poslal na hřiště Pitáka, kterého chtěl původně šetřit pro středeční boj o ligu mistrů. Ale ani opora sešívaných nic na vývoji první pole nezvrátila. Jablonec si se Sláví chvílemi doslova pohrával. Jen se podívejte, co všechno si Severočeši na hřišti slavné Slávie dovolili. Jen to zakončení chybělo. Třetí gól by asi definitivně zlomil odpor Slávie. Po přestávce byla bouřka v kabině červenobílých i nad stadionem. Déšť probudil slávisty, kteří v posledních 15 minutách dali 3 góly. 75. minuta. Matěj Krajčík po přímém kopu hlavou překonal Špita. Krajčík, který byl narychlo povolán z B týmu a není ani na soupisce pro předkolo ligy mistrů, připravil i druhý gól. Střelcem byl Karel Piták. Standardní situace Slávie na začátku utkání nezvládla. Na konci ji dovedli k vítězství. V 87. minutě se vymrštil Dušan Čvento a vší silou udeřil do míče hlavou. Jablonec se zhroutil. Prohrál se Sláví 2-3. Slavia po nejhorším ligovém startu za posledních 12 let konečně zabrala a naplno bodovala. Dlouho to ale vypadalo, že slávisté jablonecké prokletí opět neprolomí. Severočechům stačily na úvodní 2 góly pouhé 3 minuty a 40 vteřin. Podobný divoký začátek údajně nikdo z aktérů ještě nezažil. 2 přímé kopy a 2 góly. Jablonecký úvod z říše snů zmrazil Slávii. Já jsem takový vstup do utkání snad ještě nezažil, navíc jsme upozorňovali hráče na standardní situace, protože v těch úvodních zápasech jsme 4krát inkasovali a v podstatě 4krát po standardních situacích. Brankář Kozáčik si ani jednou dostal 2 branky. Nebylo to nic příjemného, ale je dobré, že jsme to otočili a nakonec vyhráli. Slávie byla marná celou první půli. Přestávka pro ní byla velkým vysvobozením. Jarolím měl k hráčům proslov. Samozřejmě, že byla. Myslím, že to bylo i druhý poločas vidět. Domácí kouč Karel Jarolím zareagoval na tragický začátek svého týmu rychle a postupně posílal do hry opory, které chtěl původně šetřit na Anderlecht. Už v 54. minutě tak vyčerpal povolenou kvotu 3 střídání, což se mu prý stalo poprvé v jeho kariéře. Už ve 25. minutě šel na hřiště Piták. O přestávce přišel Latka a krátce po něm Hrdlička. To nás bývalo jiný, jako byl jsem si toho vědom pochopitelně, ale chtěli jsme s tím výsledkem něco udělat a nakonec se to podařilo, ale určitý způsobem to riziko bylo. Slávie zápas obrátila až v posledních 15 minutách. Zlomový byl ten první gól, si myslím. Slávie ožila, my jsme se toho jak kdyby lekli, zatlačili nazad, bohužel jsme dostali ještě další 2 góly, ale tou pasivitou jsme si o ně řekli. Tohle tu prohru nevykoučuju hodně dlouho, minimálně rok, ale říkám, je to fotbal, je to krutý, postihlo to nás a odjízdíme domů s prázdnou. Teď už se Slavia plně koncentruje na středeční zásadní bitvu, která může změnit její historii. Zatím je prý prodáno 12 000 stupenek. Anderlecht porazil v ligové generálce Beerschot 3-1. Příbram vyhrála oba úvodní zápasy. V tom třetím přivítala v neděli odpoledne Teplice, které si zároveň otestovaly formu před čtvrteční domácí odvetou předkola poháru UEFA s běloruským týmem Rypo Minsk. Domácí Marila v týdnu získala do svého kádru výraznou osobnost. Ze Slávie přišel záložník Václav Koloušek. Trenér Tobiáš sliboval jeho okamžité zařazení do základní sestavy Příbramy. Tobiáš slib splnil, Koloušek nastoupil v základní sestavě a odehrál celých 90 minut a byl u první vážnější akce utkání. Po jeho centru hlavičkoval Navrátil do tyče. Pak se dlouho na vodou nasáklém trávníku nedělo nic zajímavého, alespoň co se šancí týče. Až ve 40. minutě Koloušek nastartoval ztraceného. Ex-žižkovský forward přihrál Klesovi a jeho střela se od hlavy bránícího Hunala odrazila opět od tyče. Za minutu však po Klesově straně vnikl do vápna Verbíř a závodu dokázal gólově využít Michal Doležal. Teplice tak po první půli vedly 1-0, byť Příbram hrála aktivněji. Marila pokračovala v útočné hře a po hodině hry se dočkala, byť asi neprávem. Sudí Jahoda posoudil pád ztraceného jako penaltový zákrok Maška. Rudolf Otepka se stejně jako v prvním kole nemýlil. 1-1. Pak se naopak příbramští na sudího zase zlobili. V rozmezí 2 minut jim neuznal 2 góly kvůli offsideům. Toto je neuznaný Otepkův pokus.
Ale na řadě byly ještě dramatičtější chvíle, kde s koncem zhasla světla. Zatímco hráči čekali v kabinách, strhla se průtrž mračen. Po více než čtvrt hodině se zbývající minuty přece nedohrály, byť zpočátku bez světel a především na neregulérním povrchu. Na výsledku se nic nezměnilo. Příbram tep 1-1. U Litavky se sešla návštěva kola přes 7200 diváků. Zápas narušila průtrž mračen a také výpadek proudu, podobný, k jakému došlo v loni v říjnu v zápase Příbram Drnovice. Utkání se dohrálo až po 20-minutové pauze. V 81. minutě zhasla u Litavky světla. Výpadek proudu způsobila bouřka. Sudí Jahoda odvedl hráče do kabin. V té chvíli navíc začala průtrž mračen. V první chvíli se tam bavili vlastně s kapitánama, s trenérama, že vlastně ty blesky tohleto, takže nás zahnal do kabiny, aby náhodou to tady nepraštilo, ale pak se na to šel podívat a schválil to, že se to může hrát, no tak jsme to dohráli. No. Je to věc rozhodčil, protože rozhoduje o terénu, který byl podle mého hratelný, protože jsme chtěli to utkání dohrát. Krula udělil sudímu Jahodovi nízkou známku 3,7. Blíže se k tomu delegát utkání nechtěl vyjadřovat. Hlavní rozhodčí nechtěl mluvit vůbec. Rozmary počasí trochu zastínily hlavní lákadlo zápasu. Čerstvá posila domácích Václav Koloušek po 104 dnech nastoupila k soutěžnímu zápasu. Pro každého fotbalistu je zápas před divákama, před plným hledištěm jako to největší ocenění za ten týden té práce a pro mě to bylo vlastně dá se říct po 3 měsících, co jsem nastoupil a jsem za to rád. Václav Koloušek je připravený dobře, klobouk dolů před trenéry Slavie B. Možná, že mu chybí určitá herní kondice, tu dožene tím, že bude hrát zápasy, ale rozhodně, co se týká fyzické připravenosti, tak říkám, připravený přišel dobře. Václav Koloušek a Rudolf Otepka, 2 režiséři hry. Ve středu zálohy se ale musí srovnat vedle sebe. Řekli jsme si tak nějak s Otepem, tak máme něco odehráno, nebo i s Luďkem Ztraceným vlastně ty hráči, co hrajou dopředu, tak jsme si řekli tak, jak by to nějak mělo vypadat a snažili jsme se to plnit. Václav Koloušek byl blízko Příbrami už před 8 lety. Dukle tehdy však ještě na Julisce pomohl vykopat ligu. Ovšem v době stěhování Dukly do Příbrami odešel do italské Salernitány. Ve 2 kolech 100% bodující Olomouc chtěla i v Plzni zúročit rozehranost načerpanou v těžkých zápasech letního Intertota. Kouči Uličnému ale scházelo kromě čerstvě přestoupivšího Kučery i dalších 5 zraněných fotbalistů. To domácí Plzeň nehlásila kromě dlouhodobě zraněného Petra Knakala žádnou absenci a toužila po potvrzení nečekané výhry z Blšan. Povedený vstup do sezony ocenili při utkání z Hanáky ve Štruncových Sadech také diváci. Na stadionech dorazilo přes 5,5 tisíce a hráči jim v prvním poločase předvedli především boj obran, které si na obou stranách pečlivě hleděli útočného snažení soupeře. Lépe se to vedlo domácím a na druhé straně tak občas plzeňští střelci zamířili na branku Tomáše Lovásika. První půle ale žádnou vážnější šanci nenabídla. Ve druhém poločase o sobě dal nejprve vědět střídající útočník Hanáků Schulmeister, jenž málem překvapil Jána Muchu. Ze strany Olomouce to ovšem bylo znovu na delší dobu vše a koncentrace dramatických momentů se omezila na prostor v blízkosti Lovásikovy branky. Po Barteskovi ohrozil Radek Pilař. Plzeňský záložník ovšem nedokázal trefit míč přesně a promarnil tak zatím největší šanci Západočechů. Ještě o něco blíž gólu měl posléze Václav Procházka, jenž po Barteskovi rohu mířil hlavou těsně vedle vytouženého cíle. V 58. minutě přišel na hřiště Robert Wagner a po 12 minutách hry založil akci, na jímž konci si po přihrávce Martina Fila mohl společně se zaplněnou hlavní tribunou užít gólovou radost. Plzeň měla po vedoucím gólu ještě několik dobrých příležitostí k pojištění náskoku, ale závěr nakonec nabídl ještě dramatický boj až do posledního hvizdu rozhodčího Kovaříka. Plzni se na začátku soutěže daří, tentokrát porazila Olomouc 1-0. Plzeň nejenže 2krát po sobě zvítězila, ale po druhé v řadě neinkasovala žádný gól. O její výhře dnes rozhodl jubilejním 50. ligovým gólem Robert Wagner. 31letý útočník se vrátil po 10 letech do mužstva, ve kterém začínal kariéru. V prvních 2 kolech nazbíral kvůli problémům s achilovkou jen 33 minut jako střídající hráč. Také dnes přišel na trávník až v průběhu druhého poločasu. My jsme s trenérem Michalkem byli domluvený od středy, protože že mám problémy s achilovkou. Já jsem vůbec rád neměl dneska chvilku na konci nebo to, tak jsem řekl, že 20 minut mám vydržet. To všechno odvídalo od toho gólu, protože vlastně, když jsme dali gól, tak Olomouc to musela trošku otevřít, chtěli vyrovnat, takže se víc prostoru vzadu a od toho se tu celý víme ty nějaký ty šance, když jsme šli 3-2, 4-3 nebo 4-2 vyřešit líp, mohli jsme dát druhý gól, ale
ale já si myslím, že Olomouc neměl taky žádnou šanci. Za celý zápas zase neviděl, že by vystřelil na bránu, takže já si myslím, že jsme vyhráli zaslouženě. Zatím je to začátek, jsou odehrán 3 kola, takže to se do konce ligy rozdělali. Ale říkám, když budeme pracovat tak, jak pracujeme a budeme hrát takhle zodpovědně odzadu, tak si myslím, že na tom špatně nebudeme. Od toho je tady trenér, aby nás držel na zemi, aby prostě jsme pracovali dál a já už jsme na nějakých vavřínech, říkám, je to začátek, jsou odehrán 3 kola, když to bude po podzimu, když budeme po podzimu 3., tak potom asi to bude mít nějaký to, že už asi nebudeme hrát o záchranu, ale říkám, je to začátek, teď jdeme do Jablonce, pak máme doma Slávy 1-2krát ven, takže tam zase ty rozdíly bodový v tabulce nejsou takový velký, aby jsme se tam drželi nahoře třeba nějak dlouho, tam stačí jeden zápas, zase prohrajete a jste o 4 místa dole, takže říkám, je to začátek a stát se může ještě všechno. Ano, aby se to nepletlo, tak v 6. kole cestuje Plzeň do Teplic a završí tam souboje se 4 nejlepšími týmy loňské sezony. Kvůli příušnicím hráčů Slovácka nastoupili fotbalisté Mladé Boleslavi teprve ke druhému zápasu sezóny. Doma přivítali Blšany. Oba týmy dostali v posledním utkání vydatný brankový příděl. Blšany 3 a Boleslav 4 góly. Složení obrany ale měnil pouze domácí kouč Dušan Uhrin mladší. Nastoupil zkušený Skála, nová obranná čtveřice Krátký, Vít, Švejdík a Rychlík působila přesvědčivě. S Libercem zažili domácí kritickou úvodní půlhodinu. Proti Blšanům sepsal jiný příběh. V 8. minutě upadl Kulič po možném kontaktu s Bílkem a sudí Damková nařídila penaltu. Marek Matějovský si nedělal problémy, 1-0. Po necelé půlhodině vyrazili dopředu také blšanští. Golman Miller nejprve zakročil po podivném zákroku na Polodnu a v zápětí předvedl Krátký nejprve obranný zákrok, poté cirkusovou kráci. Ve 44. minutě doletl 50-metrový pas za optického dozoru celé obrany až k Františku Ševinskému a byl z toho gól do šatny jako udělaný. 2 ze 3 gólů od Plzně dostali Blšany ze standardních situací, přesto se nepoučili. Po dlouhém autu Krátkého překonal Daňka Luboš Pecka, první mladoboleslavský útočník, který své sezóně. Na druhé straně pálil z první Bílek. Tým trenéra Uhrina disponuje bývalými spoluhráči z východočeského mládežnického výběru. Zatímco Kulič se neprosadil, Radim Holub po 10 minutách na hřišti dal branku a oslavil tak svůj 250. ligový start. V závěru přidali po vydařené akci 9. nepřekonal Millera Polodna. 4 minuty před koncem ale domácí golman čisté konto ztratil. Ani ne týden poté, co přišel na hostování ze Sparty do Blšan, snížil svoji premiérovou ligovou brankou Daniel Kolář. Mladá Boleslav porazila Blšany 4-1. Blšany dostali v posledních 2 zápasech 7 branek. Při zdravotních problémech a tradiční letní obnově útoku se čekali především ofenzivní starosti chmelařů. Po odchodu Martina Millera do Kobe se však v kritickém stavu ocitla hlavně blšanská obrana. My jsme 2krát za sebou prohráli, skoro 1-7 je velice špatný. Nic, je to o práci, musíme si říct chyby a čeká nás další utkání a to musí být podstatně lepší a hlavně už musíme jít do zisku bodu. Vzhledem k tomu, že máme k dispozici 12 hráčů, tak rošat moc nejde dělat. Být to hokej, uteču ze hřiště, prohlásil po 4 brankách od Liberce mladoboleslavský golman Miller. Nyní zažil podobné trauma blšanský Daněk. No, nejenom dneska, ale že jenom jak ze 2 zápasů dostanete 7 gólů, tak to trošku na psychice jde poznat, ale my musíme být silní a doufám, že to bude. No, já jsem se na ně docela vzpomněl, protože vlastně, když tam potom jsme dali na 4-0, tak jsem si vzpomněl vlastně, že minulý dostal 3, teď 4, takže už mi bylo líto, no. Mladé Boleslavi se vyplatí chodit na fotbal. Během úvodních 2 zápasů sezóny tam diváci viděli už 11 gólů. Po 2 úvodních porážkách dostalo pro Brno historicky první ligové derby s Jihlavou nečekanou příchuť. Brňané bojovali s nováčkem nejen o první body v sezóně, ale hlavně o klid a sebevědomí. Pro 2 klíčové muže jihlavské Vysočiny byl zápas vlastně návratem na domovskou scénu pro nejzkušenějšího hráče Marka Zubka a trenéra Karla Večeřu. Trenér Jihlavy udělal oproti minulému zápasu s Příbrami hned 4 změny v základní sestavě a už ve 4. minutě se mu začaly vyplácet. Po rohu Vladyky dorazil střelu ex-brněnského Vojtiška právě jeden z noviců Michal Demeter, který se radoval z vůbec první ligové trefy. V úvodu zápasu jednoznačně nebezpečnější Vysočina hrozila především z breaků. Po jednom z nich zachránil Brno před nabíhajícím Kaplanem golman Václavík. Další den otevřených dveří domácí obrany už ale Jihlava strestala. Ve 23. minutě vyrazil Václavík hlavičku Kaplana pouze k volnému Vladykovi, který dodržel svoji střeleckou normu 1 branky na zápas 0-2. Brněnský výkon v první půli pak nejlépe dokumentuje zahozená příležitost Luďka Zelenky. Po změně stran nezvýšil vedení ligového nováčka po 60-metrovém pasu Vojtiška Štohanzl. Naopak v 78. minutě dostal Brno zpět do zápasu faul Kadlece na Mezlíka a proměněná penalta Luďka Zelenky.
O 2 minuty později už mohlo být vyrovnáno. Zelenka přiťukl míč Simrovi, který nestál v offsideu, ale brněnský útočník neobešel brankáře Vorla. Pavel Simr pomohl loni 12 góly Jihlavě k postupu do první ligy. Dnes proti svému bývalému klubu spálil i poslední šanci domácích. Nováček z Vysočiny si tak z Brna odváží své historicky první ligové vítězství. Brno po třetí v řadě prohrálo a nutně si tak zkomplikovalo rozjezd do nové sezony. K přímému rodinnému souboji nakonec na Králově poli nedošlo, protože Karel Večeřa mladší prosadil celé utkání jen na lavičce Brna. Jeho otec, jihlavský trenér, byl po zápase určitě nepoměrně spokojenější, protože si mohl užívat první historické vítězství Vysočiny v nejvyšší soutěži. Motivace je velká v každém zápase. My už jsme si zasloužili vyhrát to utkání doma s Příbramí. Mrzí mě to, že jsme to nedokázali před vlastníma divákama, ale samozřejmě to vítězství v Brně těší o trošičku víc, když to jsou stejně jenom 3 body. Samozřejmě jsem se cítil trošku víc nabuzený a jsem rád, že se to přeneslo i na kluky a zvítězit. Myslím, že kluci, kteří hráli tady v Brně, tak nějaký prémie vypíšou, i trenér asi něco dá, takže asi to bude velký. Já už jsem tady stál loni, když jsme hráli ve druhé lize proti juniorce Brna, takže už jsem to měl natrénovaný. Trenér vypisoval nějakou večeři nebo oběd a mára uvidíme. Třetí kolo Gambrinus ligy. Liberec Sparta 2-0. Slavia Jablonec 3-2. Příbram Teplice 1-1. Plzeň Olomouc 1-0. Mladá Boleslav Blšany 4-1. Brno Jihlava 1-2. Který získal plný počet 9 bodů. Druhá je Příbram, dále Plzeň Olomouc Sparta se 6 body a pak 4bodový Jihlava Slavia Teplice. Pojďme se podívat do spodní poloviny tabulky, tam jsou Ostrava, Mladá Boleslav, Most, všechny se zápasem k dobru, následují Jablonec, Blšany a 3 týmy, které zatím nebodovaly: Slovácko, Brno a Zlín.